Richard Holec, Jaromír Skála, David Zadák, Josef Jelínek, Michal Zeťák, to jsou závodníci, kteří budou reprezentovat Českou republiku na mistrovství světa v novém městě. Celou řadu těchto závodníků můžeme vidět i na startu a teď už právě v prvních desítkách metrů technické problémy, které pevně věříme, že se podaří vyřešit. Startovnímu číslu 346 Jiří Vrbský, Česká spořitelná Specialized Junior MTB tým. První tři závody vidíme tam Adélu Šafářovou se startovním číslem 701. Teď závodnice vyjeli, myslím si, podle svých předpokladů žádné technické problémy a ty největší favoritky už můžeme vidět v první nájezdu do technických let a ostrý start pro závodnice, které teď byly ve středu. Viděli jsme tam právě Magdalenu Mišoňovou, výborně, ale také Tereza Sásková nebo Tereza Vaníčková, Monika Kučerová, VRV tým. Ta byla také hodně agresivní v té startovní reakci dnešního závodu. Teď už tedy ženy elite do 23 let. And we are introducing the winner of category Elite Women, starting number 404, competitor from Mexico national team, Daniela Campuzano. Big congratulations for the first place in category Elite Women. Závodnice, která je v tuto chvíli v cílové rovince jako neodtržitelně od svého prvního místa, první a jednoznačná vítězka téhleté kategorie. Karla Štěpánová tady v loňské sezóně dokázala porazit i polskou závodnici a dokázala vyhrát celkově. Teď bere první místo mezi českými ženami, druhá celkově Karla Štěpánová, startovní číslo 402. A výborný výkon a výborná forma. Tentokrát ale dokázala i z té nevýhodné pozice z prvních dvou kol hodně zatáhnout a teď asi dojíždí pro třetí místo celkově. Zároveň je to vítězka kategorie do 23 let. Jana Čečinkarová, startovní číslo 401. Jaroslav Kuralvý, Jan Čkarnesl, Bartolomě Ivavak, Jan Nesvadba, Tomáš Paprská a Marton Dyna. Čestice v první části dnešního závodu. Viděli jsme, že tady bylo bez technických problémů a to znamená, že další závodníci mají dostatek prostoru k tomu, aby teď a v tuto chvíli rozjeli co nejlépe dnešní závod a první kolo v dnešní Thank you.
Tu pásku nechodíš tak pod mostem, jo? Přijdej, přijdej. Mezinárodním velkém startovním poli dokázal utrhnout Bartoloměje Vavaka. Teď už to můžeme potvrdit, protože Bartoloměj Vavak, který tady skončil za Janem Škarniclem i v loňské sezóně, bude za Janem Škarniclem i v sezóně 2016. A představujeme vám muže, který dokázal letos dvakrát vyhrát a opanovat český pohár. Tentokrát výborné druhé místo, které Jan Škarnicl opakuje z loňské sezóny. I v tomto závodě, čtvrtém závodě českého Strabag Cross Country poháru Bartoloměj Vavak a také polská akvizice, která zavítala do Brna tak, aby prezentovala svoji formu. Teď zaslouží rozhodně také vaše přivítání, protože je to závodník, který půjde na třetí stupínek startovní číslo 75. Tenhle ten chlapík se sem vrací každý rok a moc dobře ví proč. Prosím se, závodník, který nenabral další ztrátu oproti předchozímu kolu a teď já tedy Tomáš Paprska bude finišovat jako čtvrtý muž body, velmi cené body na čtvrté místo. Tomáš Paprska půjde na stupně vítězů, které jsou pro elitní kategorie přichystány pro pět nejlepších bikerů. Největší konkurence a největší prestiž pro tuto kategorii, právě proto i Tomáš Paprska za Express.cz Merida Team Kolín nebude chybět na stupních vítězů. Na stupně vítězů je ale doprovodí ještě další závodníci, kteří teď dojedou a v tuto chvíli to bude Matěj Průdek, borec, který bude brát první místo v kategorii do 23 let a bude také mezi elitní pěticí kategorie. Je určitě velmi spokojen, že to bude právě on, který přiveze sám sebe a svůj bike na prvním místě kategorie do 23 let, tedy Matěj Průdek teď projíždí cílovou rovinkou, vítěz kategorie do 23 let, ztráta na Jaroslava. I tady platí trojice mužů, kteří dnes gratulují a předávají ceny za Strabag čtvrtý český pohár cross country horských kol. Pánové Marián Štětina, Marek Šlapal a Jeroným Tejc. Nejúspěšnější kategorie do 23 let. Martin Sošek, Štěpán Šubert a Matěj Průdek. S rukou Luboše Vidláka, ředitele čtvrtého Strabag českého poháru cross-country horských kol. To je ten muž, který předává šiky právě v tuto chvíli. Rozhodně ale přijdou také další, ti, kteří budou gratulovat a předávat ceny. Pan
pan Marián Štětina, prezident Českého svazu cyklistiky. Za ním můžeme vidět pana Jevry Matejce, poslance sněmovny České republiky. Teď tě gratuluje té nejlepší závodnici. A také náměstka hejtmana Jihomoravského kraje, pana Marka Šlapala. Ti všichni předávají ceny a ti všichni také dresy těm nejúspěšnějším. Teď právě dres pro závodnici, která je stále vedoucí závodnicí, a to přesvědčivě a naprosto suverénně, tedy Jana Čečenkarová. 3 vítězství a 1 třetí místo. Dnes ale druhý a první stupínek patřil druhým ženám. Nejlepší ženy, Fire the Best in Women's Category, na 5. místě Barbora Půtková, 4. Jitka Škarnicová, na 3. místě Jana Čečenkarová, 2. Karola Štěpánová a vítězka Daniela Campuzano. Viděli jste ty nejlepší ženy, čeká na ještě jedno vyhlášení závodníka, který je vedoucím závodníkem Strabag českého poháru, dres Strabag pro Jana Škarnicla, který dnes skončil na 2. místě. Je nám potěšením vidět nástupních vítězů, jak Luboše Vidláka, který předal dresy na 2. a 5. místě kategorie muži elite. Dámy a pánové, váš potlesk patří Matěji Průdkovi, Tomáši Paprskovi, Bartolomě Vavakovi, Janu Škarnicovi a vítězi dnešního závodu, kterým je Jaroslav Kulhavý. Pro startovní číslo, které budeme moci vidět v cíli jako první. 23. tu nosil po celou svou kariéru legendární basketbalista Michael Jordan, vyhrál s ní 6x NBA. Tohleto číslo prostě a jednoduše patří mistrům. Letos 23. a vítězství pro šampiona šampionů Jaroslav Kulhavý v cíli dnešního závodu za 1 hodinu, 31 minut. Ještě mnohem rychlejší záležitost než v loňské sezóně. A právě tohoto závodníka, závodník